Opakování, násobení a dělení čísly 6, 7, strana 19, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Než se do toho pustíme, musíme si přečíst zadání těch tabulek, abychom si uvědomili, o jakou početní operaci půjde. Činitel, činitel, součin. K čemu to patří? Aha, jo, násobení. Takže tady budeme se zabývat násobením, a tady to je jasné, dělenec, dělitel, podíl, jasný, dělení. Tak, teďka přemýšlím, s čím byste potřebovali pomoct. No, když tady je vý, e, ve sloupečku A a D pouze výpočet součinu, tak to si myslím, že to je prostý příklad na násobení, stejně tak tady e, výpočet podílu, normální příklad na dělení, takže s tím vám radit nebudu, ale podíváme se na ty prostřední sloupečky. Takže co tady chybí? Chybí tady první činitel, druhého máme a známe součin. Čili v tuto chvíli nám pomáhá dělení 42 děleno 6 rovná se 7. 7 krát 6 rovná se 42. Fajn. Tady první činitel známe, druhý je nám neznámý, součin víme. Čili i tady nám pomůže dělení 21 děleno 3 rovná se 7. Tak, přejdeme k dělení. Tam, kde, neznáme dělenec a známe dělitel a podíl, tam dělení násobení pomůže. 9 x 6 rovná se 54. 54 děleno 6 rovná se 9. Ale pozor, tam, kde neznáme Dělitelé, známe dělence a podíl, tam si chudák dělení musí pomoci samo. 35 děleno 7 rovná se 5. 35 děleno 5 je rovná se 7. I když si myslím, že to máme dobře, pro jistotu si to zkontrolujeme, rychle jsme zkontrolovali, máme to, vy ten zbytek dopočítáte a všechno budete mít určitě dobře, protože vše chápete.